i za příspěvek, no. I za odvahu. Zajímavé je, že vlastně oba ty příspěvky se v jednom bodě stýkají a to jakou roli hrály v těch revolučních snahách otázky národnosti nebo jak vlastně v konfliktu s tou emancipační ideou do toho vstupují tahle ta témata vlastně historická, což se reprodukuje i v dnešní době. Takže teď otvírám diskuzi, máme vlastně spoustu času, protože ten jeden příspěvek nám vypadl, takže můžeme se do toho dát důkladně. Prosím. Zas poprosím vždycky se představit. No, tak já se jmenuji Petr Rohel a snad už v sedě bych pokračoval v té otázce. No, já se možná chci zeptat tady na autorku toho prvního referátu takto. Ono to tam nebylo a není to úplně ani v tom referátu, ale asi pro ty bolševiky to bylo nesmírně důležité a to je ten koncept, teda řekněme, té světové revoluce. Čili, anebo se k tomu, tady to padlo Maďarská republika rad, Bavorská republika rad, podle mého názoru to sice nebyla úplná revoluce, ale to italské obsazování závodu, z kterých zkušenosti potom vzešel Antonio Gramsci. Čili tohle toto bychom měli reflektovat a možná spíš z toho hlediska takové velké křeče na té bolševické straně, protože ta teoretická koncepce byla, pokud se nemýlím, že tedy pokud neuspěje nějak světová revoluce, že ta ruská revoluce bude poměrně rychle poražena, že nemá šanci vlastně v těch zaostalých podmínkách. Takže nějakou tu reflexi, pokud chcete teda k tomuhle, byť to v tom referátu nebylo. No, druhá věc, možná bych se chtěl zeptat u toho problému té modernizace toho carského Ruska. To je možná raději konkrétně. Mně to připadalo, že samozřejmě to Rusko na tom počátku 20. století jako určitému modernizačnímu pokusu docházelo i na tom venkově, a mám na mysli ty Stolypinové reformy. Jo, tak to je druhá věc. No a teď bych se možná vrátil teda, jestli můžu k té Slovenské republice rad, respektive k té maďarské, možná by stálo za to tu povahu té strany, která vznikla tedy potom převzetí tedy moci tu socialisticko-komunistickou, nebo nějak trošku reflektovat, protože já jsem se setkal, dokonce v práci se k tomu ještě vracel v vůdce studentského hnutí v Německu, Rudy Dučke, a to jméno se jmenuje Landler. Jeden z těch maďarských představitelů. No a jinak myslím, že tam skoro vůbec nepadlo a možná by stalo ten představitel té Slovenské republiky rad, jak si v jeho naznačit jeho biografii, ten Jan Houšek. Ano, ale on byl Čech. On byl Čech, ale to by se mohlo... Tak... Chcete se reagovat? Jsou ještě další dotazy, že bychom nazbírali? Prosím. Já bych se rád zeptal Zdeně Jahnička, jmenujeme taky první přispěvatelce, na roli SRU a SRské strany jako radikálních socialistů v tom ruském klasu, protože se zdá, že na tu otázku ruského venkova uměla reagovat možná daleko koncepčněji a možná daleko reálněji než bolševická strana, tím, že vlastně ty západnické myšlenky socialismu roubovala na tu ruskou občinu. Ale je to, v čem vidíte vlastně příčinu jejího neúspěchu, protože ona byla šířeji zakotvená, měla největší vlastnou základnu. Bylo to opravdu v tom, že v těch
v těch přelomových dnech nebyla schopna uchopit moc, tak jak vlastně to řekl Trocký, vy už jste vlastně strany minulosti, protože opravdu ta bolševická strana byla schopna ty masy lépe prostě, řekněme, vést a taky tou členskou základnou burcování, mobilizací vlastně za tu rolnickou otázku, za tu otázku stažení z války byla schopna vlastně i z desetinásoby během několika měsíců uzvali členskou základnu. Teď zatím nikoho nevidím, takže... Já se teda hrozně omlouvám, já bych to jenom doplnil, když to tady padlo, možná, že to je na místě, jde o tu spoluvládu krátkou s levými esery, jako pokud, jo, protože to se vlastně málo ví, ono se to většinou podává, v podstatě to tak bylo, jako vláda teda bolševické strany, nicméně několik měsíců byla vláda, koalice bolševické strany a levých eserů. Tak asi začnu od toho posledního dotazu. Víceméně, jak už jsem naznačila, podle mého názoru, anebo co se můžete dočíst i v literatuře, většinou se tam mluví o tom, že skutečně ty eseři prostě už tu roli v tom radikálním kvasu nezvládly a že skutečně ty bolševici byli a často se to interpretuje tím, že měli skutečně disciplinovanou stranu. Měli tu teorii, že od té strany jako vedoucí roli, která byla vlastně mnohem efektivnější v tom, jak převzít tu moc. Kdy ve momentě bez moci, to bylo bez vlády, že tam prostě ten buržoazně demokratický režim vlastně padnul, přestal fungovat a ty bolševici byli jediní, kteří byli schopni dost radikálně mobilizovat ze spoda a tu moc prostě převzít. Jo, tam samozřejmě byly rozpory mezi nimi, mezi těma levýma eserama předtím, ale v té radikalitě a v té možnosti uchopit tu situaci byly ty bolševici mnohem schopnější. A byla to určitě do jisté míry tragédie, protože skutečně ty eseři byli víc k tomu venkovu, byli víc spojení, zatímco bolševici byli skutečně radikální urbání hnutí. To bylo urbání hnutí západnický, kteří k tomu venkovu měli specifický vztah do určité míry viděli ty rolníky jako primitivy, prostě jako prostě barbary, které bylo nutné civilizovat. Až trošku později to začali brát víceméně vážně. Ale myslím si, že to bylo především tou schopností uchopit tu moc, kdy byla tou radikalitou, tou schopností ty největší radikály zastřešit a tou disciplinovostí, které ty bolševici měli. Bylo to prostě vycházet z té struktury toho hnutí, ten úspěch. Včetně likvidace teda těch eserů de facto a toho eserského hnutí. Potom světová revoluce. No já jsem to tam schovala pod tím internacionalismem, takže jsem to slovo vlastně nezmínila, ale víceméně jsem to jako měla na mysli pod tím internacionalismem. Je to pravda, že bolševici do dlouhou dobu vlastně v tom roce 1917, 18, 19 stále ještě věřili v to, že prostě vypukne, že oni budou první a způsobí lavinu, že to bude dominový efekt, který v dalších západoevropských zemích vlastně způsobí tu stejnou proletářskou revoluci. Část se v tom bylo se promítalo do západnictví, částečně samozřejmě asi neznali dobře ty reálie v těch konkrétních zemích. Obrovské zklamání, asi si pamatuju, bylo proloněno a další ten vývoj v Německu. Že jo. To bylo skutečně to byla velká rána, že jo, co se stalo s Rózou Luxemburkovou Liebknechtem a s tím pokusem vlastně o tu proletářskou revoluci tam. To bylo skutečně velká rána a proto oni museli jakoby přeformulovat ty své názory. Oni furt tu se tou revoluci chtěli. To chtěl ještě Gorbačov de facto, že jo, to se ho, oni se nikdy nezbavili, ale v tom revolučním kvasu po té válce to zklamalo a potom přišel Stalin samozřejmě s tou tezí o socialismu v jedné zemi, která, jak jsem říkala, bohužel navazovala na ty starší tradice toho solitéra, toho pocitu, toho obklíčení, který zase se přelíval do toho represivně militantní organizování té společnosti. A potom tam byla otázka na to modernizaci. No určitě, Stolypin byl jeden z těch, kteří možná až jenom intuitivně cítili, že se prostě s tím Ruskem něco musí dělat. On tvrdil, dejte mi 20 let a Rusko nepoznáte, bohužel ho v roce 1911 zastřelili. Takže nevíme, jak by vlastně ty jeho reformy dopadly. Stolypin se pokoušel
navazoval na Davideho, který hodně se snažil o industrializaci Ruska, o modernizaci. Tehdy byly ty velké projekty infrastrukturní, stavby transsibiřské magistrály, která skutečně změnila dynamiku vlastně Ruska, jak víte, i geopoliticky, protože z toho vznikaly potom ty teorie, že Mackinder a další, že železnice prostě mění tu konkurenci mezi státy. A Stolypin navazoval na toho Davideho s tím, že se chtěl zaměřit na venkov a chtěl vlastně uvést, řekněme, tržní vztahy do relativně stále uzavřené občinové prostě hospodářství, které bylo pořád postavené na, vlastně na extenzivním hospodářství, ne na tržních mechanismech, že jo, ty přebytky byly velice malé, anebo se teda částečně to nevolnictví přetvořilo v ty zemědělské dělníky. Takže Stolypin se o to určitě snažil, ale víme, že ty reformy fungovaly jenom částečně a že bohužel to zavádění těch tržních modernizačních pokusů na ruské vesnici narazilo zase na konzervativismus té ruské vesnici. Tam byly příklady takzvaných kulaků později, což byly ty většinou částečně vzdělaní rolníci, kteří měli nějaký menší kapitál a byli schopni prostě vytvářet z hospodářství na základě těch tržních mechanismů, ale čelili často až ostrakismu té občiny okolo. No, že tam byly to skutečně v to určitě jako vznikly tam tyhle ty tření, jo, de facto. Ale modernizace určitě tam byla, jak jste říkal, správně naprosto, že se týkala i zemědělství. Dalším krokem byla snaha o to, to taky se snažilo o to Stolypin a souviselo to s tou dopravní revolucí, řekněme, s těma investicemi do těch infrastruktur a dopravy. On se taky snažil o to, aby se rolníci stěhovali z toho centrálního Ruska, kde bylo přeledněno, na Sibiř, na jižní Sibiř samozřejmě, kde se dalo pěstovat, a do těchto úrodnějších oblastí vlastně Sibiře, aby vlastně ta země nebyla tak neskupná do dneška jako vlastně strašně asymetricky populačně, že když se podíváte demograficky, jako Rusko, kde jsou velká města, kde je nejvíc populace, jak jsou vzdálenosti, jak je rozdělené DPH jednotlivých regionů, kde jsou nejchudší regiony, kde jsou, jo, všechno tohle, když si vezmete, tak je to skutečně asymetrická země, která je hozená naprosto na západ. To je takhle, jo, takhle to by úplně jako to tím visí. Tak Stolypin se snažil zároveň s tou modernizací o ty přesídlovací programy. Mimochodem dnes Putin dělá to též, víme, že dává ten jeden hektar na Sibiři v rámci snahy o to, aby jim prostě Sibiř se nevyprázdnila a nepřišli tam Číňani, že z toho mají hrůzu, co se jako mimochodem děje. Takže ten Stolypinův hektar se teďka opakuje v rámci té snahy, vlastně demograficky s tím něco udělá, nefunguje to, protože tam nikdo nechce, protože tam prostě jako ty podmínky bohužel infrastrukturně, technologicky a další jsou pořád docela problematický. Takže máte pravdu, to jsem nezmínila, ale byly tam ty pokusy o modernizaci venkova. A pak radikálně, bolševici dělali radikální modernizaci venkova, že jo? Akorát tedy s použitím násilí. Myslím si, že na to Antonia Janoška pýtali. Antonia Janoška byl zaujímavá persona. Počas prvej světovej vojny žil v domácom väzení, na Kladne. A potom vlastně po vojne bol dosť sklamaný do sociálnej demokracie, ktorá teda bola za zachovanie súkromného vlastníctva za Československú republiku. A tak dostáva vlastne od Bela Kuna, dostal ponuku, že aby išiel robiť šéfredaktora do Červených novín, teda nelegálne sa dopravuje do Maďarska a tam sa stáva šéfredaktorom z Československej sekcie socialistickej strany. A neskôr sa teda stáva prezidentom Slovenskej republiky rád, ktorá teda trvala iba 3 týždne. Po stiahnutí Červenej armády znova uteká do Maďarskej republiky rád, ktorá je teda tiež následne likvidovaná Rumunmi a počas bielého teroru Hortyho je zatknutý a neskôr sa dostáva do Sovietskeho zväzu. A tam sa potom stáva takým tvrdým dodržovateľom tej stalinskej linie. Stáva sa takým stúpencom toho stalinizmu. A potom až v 41. zomiera. Ja som ale niekde narazil možná okrajovi a spomínam si na to jenom matne,
že někdy kolem roku 20, protože tam, nevím, jestli to bylo v souvislosti s tím pokusem tedy vlastně Karla Habsburského objevit se na Maďarsku, že psal tedy ten Janoušek Masarykovi, že teda v tomto případě by podpořil Československo, Janoušek písal Masarykovi, lebo dúfal, že teda keď Masaryk je taký pokrokový politik, že teda, že to bude chcieť potiahnuť ďalej a bude chcieť urobiť Československá socialistickú republiku, čo bolo teda trochu utopické. Ale on celkovo, celá Maďarská republika rád bola založená na takom revolučnom romantizme, teda oni vojensky to udržať nemohli, oni celý čas dúfali teda, že tá revolúcia bude ďalej expandovať. Ať koniec koncov sa aj v tom čase vznikla Bavorská republika rád a oni dostávali dosť nepresné informácie od tých ich informátorov, ktorí im tvrdili, áno, Československo je na prahu revolúcie a pritom nič také sa to nedialo, takže... Dobrá, ďakujem za tie odpovede. Máme další dotaz. Ešte, myslím, že si môžu trošku vrátiť k dotazového poznámce pana Janečky a k těm dalším socialistickým silám, které jsou stály za obyvatelnictvím Vojtěch Píšat z Kolovnice, stály za tu revoluci, protože mě právě zaujalo, že jste to, že jste nezmínila nejenom jako levicové série, ale třeba z představitele anarchistického hnutí, ne samozřejmě celé, ale všichni představitele, ale někteří, kteří v tom se hrali v tom roli. A možná ve vašem případě je dojasné, protože jste to potřeba zkrátit, tak jak bohužel. Ale zároveň si myslím, že zájem nějaké veřejné debaty o ruské revoluci jako selhává tady v tom možná i v návaznosti na dlouho dominující a pořád dominující pohled liberální historiografie, která stotožnila v podstatě revoluci s bolševiky, která potřebovala najít výniky teroru, výniky kteří jsou volbům a zajímavé té krve a vlastně to tvůrčí, co v tom revolučním hlasu bylo, se tak dostává hodně do pozadí. Tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli v tom, jak vidíte prsty liberální historiografie, v tom upozadění jiných revolučních, jiných socialistických sil hnutí v ruské revoluci. Já bych možná teda jenom to, určitě nám nepadly, možná menševici. Ne, to, ani ten spor vlastně mezi menševiky a bolševiky, to jsem taky vynechala, který je vlastně zajímavý, protože když si podíváte na evropský vývoj nebo západoevropský vývoj, že, tak ten hlavní rozpol mezi jako v sociální demokracii byl vlastně až tou válkou. Že, a mezi menševiky a bolševiky ten hlavní spor byl vlastně o tu vedoucí úlohu té strany a jak vlastně mezi Martovem a Leninem, jakým způsobem vlastně koncipovat tu radikální revoluční hnutí. Že, a ty menševici na to měli jiný názor a bolševici na to měli taky jiný názor, že ten rozpor tam byl od začátku. A mimochodem ten rozpor pak jakoby ten bolševikům tu revoluci vyhrál, že jo? Když na to uvažujete. Jako. A já si nemyslím, že je to až tak liberální pojetí, já si myslím, že to je základní jako rys vůbec historiografie, že prostě dějiny jsou o vítězech, že jo, většinou. A bohužel ty bolševici zastínili veškeré ten předrevoluční kvas a vůbec to, co se dělo předtím. Ty vztahy mezi esery, levými esery a dalšími, protože prostě ty bolševici je nakonec vlastně převácovali, že jo, a tu revoluci si přisvojili. Stejně jako si vlastně přisvojili i tu revoluci v roce 1917, protože jsme si mohli všimnout, že mimochodem na tu březnovou revoluci se nějak moc nespomíná, jo. Jo, ta je vlastně taky přepsaná tím bolševickým vítězstvím, že jo, že vlastně, i když bez ní by nebyla, jo, bez ní by bolševici zřejmě, nebo takhle by neproběhla, možná by byla nějaká jiná forma, to nevím, to nás učí vždycky už jako základně, že jo, historie píše, co by bylo, kdyby bylo, tak to nemáme jako řešit. Musíme řešit, co bylo, že jo. Tak to nemůžu říct, ale určitě myslím si, že to je spíš ten pohled z hlediska vítěze. Jo. A bude v tom určitě mít roli i antikomunismus možná částečně. Protože s těma bolševikama se táhne samozřejmě ty dějiny toho násilí a represe. A na druhou stranu, když se podíváme na francouzskou revoluci, jako polovu revoluci, kdy byla nějaká revoluce skutečná bez násilí.
co udělali bolševici, je, že ho institucionalizovali, že ho vytvořili součást toho sovětského systému. To bylo, jakože že vlastně ta dynamika se tam potom proměnila, když ta revoluce skončila, když skončila ta občanská válka. Takže asi spíš bych viděla ten důvod. Ten. A já jsem samozřejmě vynechávala, samozřejmě, máte pravdu. Spoustu detailů, spoustu vztahů a dalších věcí. Prosím. Pane poznáme, nejprve ke Slovensku. Slovensku nebylo tak zaostala země. Švermový dolezárny v Brezně jsou známá firma. Tam vyrobili první lokomotivu na území Československa 30 let před Prahou, před ČKD. Jako, nedělejme ze Slováku, že to byly jenom jako nějaký, že tam běhali Vásy ovce. Ale to... Celá ta Banská Štiavnica, i to je velmi industrializovaný a všichni těch 7 nebo kolik těch, nebo 14 banských tím, to je další ekonomie, jako industriálně industrializovaná krajina. Tam jako je velká tradice. Jako nepovažujeme Slováky jenom jako za ty zemědělce. I když jako chápu, tady v tom významu, hlavně to území té Slovenské republiky rád nezasahovalo do Brněnské Štiavnice. Ale jenom jako mě ta poznámka jako mi trochu irritovala, jako ten tom, že to tam znám, jo. Tak. Já mám rád, že ten termín, nebo že ta představa možnosti socialismu v jednom státě, že to není Stalinova, že to je ještě Leninova myšlenka, protože když to skončilo v Bavorsku, Maďarsku a Slovensku, tak někdy asi ve 22. roce s tím přišel. To nebylo až nikdy, až za Stalina. Ta idea přišla dřív. K tomu, k té březnové revoluci, nás, do kterých jako pustili za předlistopadového režimu tyto věci, dubnové teze jsme se na všech těch umlech a tak podobně, nás se to učili. To byla přesně přeci jasný popis té reakce na tu březnovou revoluci. Neříkejte, že se o tom nehovořilo, to není pravda. Kolik se hovořilo o Martovi, o Leninově kritice Martovové politiky? Taky to není pravda, že se o tom nehovořilo. Jenom nám to bylo cizí, protože ježišmarja, jaký Martov, kdo to je, tak on jsme hledali těch vysvětlivka a vůbec toho člověka. Ale není pravda, že by se o tom nehovořilo. Ale mě by zajímala jedna záležitost. Každá z těch revolucí je vždycky souhrn mnoha faktorů, těch objektivních a těch subjektivních. A vidím tam velký vliv té bolševické strany, která podle mě byla organizována, strukturována úplně jinak, než všechny takové ty ostatní strany, které byly spíš orientované na parlamentní činnost a tak podobně, ale ta Leninova strana nebo toho jeho týmu, neříkám, že to byly jenom on, byla organizována jinak. A proto byli schopní v tom okamžiku zareagovat a chopit se té moci. Nečekali jim na nějakou žvanírnu parlamentní, ale prostě jako fungovali a byli po celém Rusku. Těch 15 000 členů bolševické strany, to je 1/10 000 zhruba tehdejšího velkosti a byli schopní se té vlády zmocnit, udržet ji a rozvíjet ji. K tomu, že by ty menševici byli úplně převálcovat, není to pravda. Višinský, známá to postava ze stalinských čistek, byl menšinek. Když si nakonec to vezmete, jaké vedení vládlo v tom Sovětském svazu na přelomu 30. a 40. let, tak najednou zjistíte, že Leninovy sklady tam nezbyl nikdo. Jedině Stalin. Takže jako říkat, že celý to ostatní, že bolševici jsou vyní, není to až tak pravda. Jako najednou tam přišli noví lidé, Stalin přitáhnul jiní lidi a ta původní skvadra svedlo, dobře, zemřel na španělskou chřipku a tak podobně, a další byli odsunutí. To zlo, které se připisuje bolševiků nebo bolševicům, není vždycky jako na místě. To je jenom takové drobnost. Děkuji. Tak něco chceš reagovat? No, já to s tím Leninem, to jako teď si fakt neuvědomuji, jestli teda ten Lenin už začal. Já to vždycky spojoval teda se Stalinem, který to jako tu myšlenku té revoluce v jedné zemi hodně rozvíjel. Jinak samozřejmě máte pravdu, ta dynamika bolševická se proměňovala,
z malinkaté strany 15 000 už během občanské války se strašlivě ta strana změnila, ta válka ji změnila, občanská válka ji změnila neskutečným způsobem víceméně. Jestli si pamatuju, teď nechci, já nejsem moc dobrý jako na matematiku, na čísla, ale mám dojem, že během těch prvních let občanské války 1919-1921, že tam snad ten jako vzestup ty strany, že tam bylo snad 400 tisíc lidí nebo 700 tisíc lidí někdy 1921. Najednou, že prostě v rámci teda těch bojů, že tam vstupovali noví lidé, kteří vůbec neměli, jak jste říkal, ani spojitost, ani to nebyli původní menševici, kteří přešli k bolševikům, nebo nějak mezi nimi jako lavírovali, ale byli to lidi úplně noví, kteří velice často tam si z oportunistických důvodů. Jo. Teď bolševik ve 20. letech to byl člověk v kožáku s Mausrem později. Jo. A tam prostě ta dynamika se rozhodně proměnila. Já jsem toho neříkala, protože jsem se držela vyloženě té revoluce a naprosto souhlasím s tím, že všechno těm předrevolučním bolševikům se nedá připsat na to, máte pravdu. Notabene víme, že ve 20. letech, na konci 20. let a potom v Českách 30. letech spoustu nich vykynožili. Stalin to udělal. Protože to bylo součást toho převzetí té moci Stalinovi. Ty starý bolševiky. To byla ta revoluce, která požírá revoluci. Že jo? De facto Stalin v rámci vlastně upevňování, konsolidování své moci, že jo? Ty starý bolševiky tradiční likvidoval, zavíral je do gulagu nebo je přímo střílel. To se skutečně, takže ta strana se neskutečným způsobem změnila. A pak se změnila několikrát, protože tam probíhaly čistky. Jednu chvíli tam byly 3 miliony lidí, pak to skrouhly najednou 1,7. A pak vlastně v době stagnace Brežněvově, jestli si to pamatuju, tak to bylo na 10% obyvatelstva, nějak 19 milionů, nebo nechci teďka. Jako bylo to potom masová strana, ale vůbec to prostě pro kariéru, oportunismus, bylo to z nutnosti víceméně pro spoustu lidí. Takže máte pravdu určitě. Jako, já nevím, jestli tam bylo ještě něco, teďka jsem zapomněla. Taky to když tak doplním, ale... No. Možná to ten téma té revoluční strany. Jo, s tou Březnovou, jo, to je ono. Jako, já jsem to asi řekla špatně, já jsem to myslela, že letos nebyly žádné vzpomínky na Březnovou revoluci. Jo, jinak samozřejmě. Teď jsem to myslela, že to prostě nebylo. V Rusku tomu vyšlo pár rozhovorů, já jsem to jako sledovala. Tam vyšlo pár rozhovorů a přitom jsem si myslela, že by ten režim jako možná tu Březnovou mohl trošku píš jako brát, než tu pozdější. Která byla mnohem radikálnější, ale fakt pár rozhovorů a jinak zvláštní zájem o to nebyl. K tomu priemyslu, teda hej, bol nejaký priemysel na tom Slovensku, veď ja som tam aj spomínal, že ten štrajk ozbrojený, ale práve tých slovenských robotníkov tvorili väčšinou Maďari. A práve tí slovenskí robotníci, za to aj ten Janoušek vlastne prišiel vydávať tie červené noviny, pretože v Budapešti bola obrovská menšina slovenských robotníkov. Všetci slovenskí robotníci chodili do Maďarska. A práve to územie tej Slovenskej republiky rád ono kopírovalo. Bol to východ Slovenska a juh Slovenska. Tam 47% obyvateľstva boli negramotní ľudia. Proste. A práve toto tá republika rád okopírovala, lebo tam bolo to najslabšie bránené. A tá ďal viezli železnice, takže za to nemala takmer žiadnu podporu potom u toho obyvateľstva. Ešte ste chtěli něco? Ja som chtěl tady až doplnění k tomu, na co se ptala Karel, těm tezím toho socialismu v jedné zemi, tak ty nevypracoval, ale přišel s nima starý. Známe, že starý spíš prostě vždycky poslouchával, aby jsme strouhy, co druhý, ale potom zhrnul nějaké poznatky a vykládali jako za sebe, ale první vlastně propracování těch tezí socialismu v jedné zemi, tak s nimi přišel Bucharin, který vlastně udělal velký úkrok od své počáteční pozice levého komunisty, kdy vlastně zleva kritizoval i Lenina, Trockého a prezidentský mír, aby potom byl velmi silným podporovatelem NEPu, kdy vlastně věřil v protapávání jako toho vládství, jako do té sovětské společnosti a kdy vlastně už i vlastně ten úkrok spojený s šířením té revoluce za hranice opustil, aby vlastně přišel s těmi tezemi ochrany toho socialismu a vlastně rozšířil to potom se Stalinem do
té koncepce toho, že je třeba vlastně vybudovat ten socialismus v jedné zemi, aby potom vlastně ten Sovětský svaz byl určitým instrumentem, určitým nástrojem, určitým ideologickým majákem mají proti země potom té západní Evropy, čili Bucharin. A s Bucharinem vlastně potom přišla i ta koncepce toho, té smyčky mezi tím městem a Venkovem a určitá ta postupná industrializace toho Ruska, což je vlastně velmi zajímavé, to by se tady mohlo taky, kdyby byl čas, ještě probrat, a to jsou ty dvě koncepce, možná koncepce té industrializace toho Ruska, jednak vlastně čekat na to bohatnutí toho rolníka a na úspěch toho nebu, na kterou sázel vlastně ten Bucharin, a určitého času taky Stalin samotný, a potom ta trockistická škola, ten Proobražanský a ti jeho autonomové, kteří počítali jako s tou rychlou industrializací s tím, že se vlastně bude ten ruský rolník jako více řekněme, ty jeho přebytky, že se budou více jako kolektivizovat pro ten účel, jako ten industrializace. Co se týče vlastně té organizační struktury té strany, tak ty bolševici byli úspěšní jednak jako opravdu tím ideovým a ideologickým průlomem, kdy byli schopni vlastně mobilizovat na základě otázky míru a otázky jako půdy, což potom přišlo plynule do těch dekretů ty lidi natolik, že vlastně z těch 20 000 členů na jaře roku 1917 měli až 200 000 členů v těch listopadových, říjnových a listopadových událostech, čili to byla opravdu, se z toho stala, řekněme, masová strana. A i ta struktura vlastně té strany, té organizace byla jiná, kdy oni šli po závodech. Čili oni vytvářeli vlastně závodní bunky oproti těm starým stranickým organizacím, které se vytvářely ty uliční výbory, uliční bunky. Čili ta struktura strany a její organizace byla úplně jiná. To potom, když sledujete diskuze vlastně o panu jako Šmeraláš na té první komunistické strany před nátlakem Zinověva a takhle, tam se taky vrací vlastně stále ta otázka organizační struktury, otázka masovosti. Potom ještě napadlo k tomu Benu Kunovi, on měl docela silné spory jako s Leninem a Lenin vlastně ho docela jako odsoudil za jeho angažmá potom v Německu v roce 1923, přímo tam mluví jako o komunistech, které jsou takovou jako Lenincovou sektou v rámci toho komunistického hnutí, které vlastně vede jako k tomu Německu. Bereme to jako příspěvek nebo reakce nějaká? Já myslím, že to je doplnění. Že to bylo doplnění, k čemu jsem se nedostala. Jenom ještě možná na té bolševické straně bylo taky zajímavý ta ideologická profilace, kde vlastně, že oni se vlastně uchopili tu moc nejen, že teda byli nejschopnější, nejlíp organizovaný, ale oni byli v tu chvíli schopni zastřešit poměrně širokou škálu ještě, od anarchistů přes ty dělníky, přes ty vojáky, přes ty Sověty. A pak je tam krásně vidět později, jak se to vlastně rozpadlo a jak se vlastně obrátili proti ním, že jo, řekněme, vzpomněme si na námořníky v Kronštatu, co se s nima stalo, co se stalo s těmi anarchistama a vlastně, že ta strana se v rámci té organizační transformace a toho, že se stala stranou moci režimu, vlastně i ideologicky začala profilovat strašně uzavřeně, že tam byla prostě jedna linie, z které nikdo vlastně nesměl pak už vystupovat, a ta jedna linie se musela razit a nebyly tam vlastně žádný možnosti odchylek. Když byla odchylka, tak samozřejmě za to mohl člověk zaplatit až životem. To byla taková vlastně porovnoční transformace. Ona tam právě, myslím si, otázka docela té dynamiky, jako jedna strana ta revoluce sama o sobě a pak ten přechod do té občanské války, k té vládě a ty nový úkoly, které vlastně pro někoho, kde u moci vznikají, protože jakmile jste u moci, tak samozřejmě se všechno mění najednou, že jo, najednou nejenom odpovědnost, ale sama o sobě ta moc. Oni se snažili ten stát nějak udržet, že jo, takže tam do toho jde ta dynamika státu jako de facto organizovaného násilí, že jo, a všechny ty, to se vlastně překrývá, takže jenom doplnění. Díky. Je tamhle kolega se hlásil. Já jsem teda nemusím Bucharin, ale já jsem dokonce četl text, to není citaci od Pavla Siručka o hospodářských a ekonomických dějinách. Kdy se zamýšlí na tu argumentaci, že vlastně to sovětské Rusko vlastně má
dobrou geografickou pozici. Ona je opravdu vlastně ostrov, má zdroje. A vlastně, že ta myšlenka tam zkusit ten experiment sociální a vytvořit tu společnost, by ten teoreticky možná šlo, že by to vlastně bylo to období, to vysokodobí, to čekání na vyostření těch rozporů v západní Evropě, takže už to vlastně není. Nejenom Stalin. Stalin opravdu přibírá ty argumenty a ty argumenty Stalinovi si mi zdá, že opravdu přebral, jak jste tady říkal, nejenom asi od Buchalina, ale přímo od Lenina. Že už tady ta myšlenka byla, protože já si myslím, že oni si nebyli v depresi toho, že oni mají moc. Tam to vlastně nevyšlo a co tady s tím dělat a je škoda to diskusit. Protože to si myslím, že už to měnili a tohle jsou to nějaký článek, jako jestli přijde smrtí nějaké ještě myšlenky. Jo? Že už se tam muselo být prostě očividně té straně, jako ta myšlenka byla nepochopnější už. Děkuji za příspěvek, no ona to asi byla taková znouzecnost, že? Tak no jako, určitě. Prosím. Ale já pan Maníček. Ne, vy jste byl dřív. Usaďte. Tady ta diskuse je pro mě nostalgická, protože jsem asi v 50 lety začal studovat marxismus. Můj učitel byl docent Jiří Hermach, to si to jmenoval, kde se týkala. Pozdější si na karty 77 a několika málo let, když jsem byl v 90. let. Tak já jsem tenkrát to vzal vážně a osobně jsem se připomněl teda posledním Lva Davidovi Četrovského a zejména tam mi působil teda ten socialismus v jedné zemi, také týká karcistická na stranu stalinismu. A v rámci toho studia jsem četl samozřejmě hlavně Lenina, ale to byl taky, byl jsem jazykově, jsem mohl číst francouzsky a měl jsem ty knihy. A vzpomínám si, že já myslím, že to bylo k 5. výročí Lidového povstání, kdy Lenin měl text, článek, možná, že to chcete ještě. A bylo to asi takhle. My jsme tenkrát před 5 lety, bylo to asi dvou dvorů, my jsme tenkrát před 5 lety organizovali hnívové obstávání. Tak jsme se domnívali, že nezůstaneme sami v Rusku, ale že soudruzi dělníci z Evropy, doslova soudruzi dělníci z Evropy, nám přijdou u pomoci a že teda vytvoříme socialistický systém, komunistický systém v celé Evropě a celém světě. To byl smysl toho. No možná, že by dneska stálo za to analyzovat tu lítost v jeho hlase, nebo mezi dátky, že to dopadlo jinak. To bylo v době, kdy bylo rozhodnuto jít cestou socialismu v jedné zemi. Ovšem zároveň v době, kdy ten Lenin ještě toho jako lituje a z nějakého důvodu to připomíná ještě jako vedení, že to bylo jinak všechno. Tak já jsem považoval za hodný se podělit s touto osobní vzpomínkou z doby 1950. No. Děkujeme za to. Některé otázky se vracejí znovu a znovu, protože i dneska si těžko umíme představit světovou revoluci, ale je otázka, jestli si umíme představit revoluci aspoň někde. Jan Majíček. Jo, děkuji za představení. A já bych chtěl navázat na tu debatu, protože ona, která vlastně odpovídá na úspěch bolševiků, a protože dlouho socialistické hnutí, jak na základě v Rusku se diskutovala možnost revoluce na takzvané periferii, kde v zemi jako Rusko, masa rolníků je slabý nebo početně slabý proletariat průmyslový, tak jestli je vůbec možné, aby něco takového vzniklo a pokud, jako co by to znamenalo. Jo?
tahle ta debata se uvnitř ruské sociální demokracie vedla a vedla se až do toho roku 1917, kdy byla rozřešena definitivně tou revolucí. A objevalo se v několika podobách, že samozřejmě menšovici razili takovou klasickou tezi o tom, že Rusko musí prvně projít žádnou revolucí, etablují se klasické instituce, parlament, ústav a tak dále. A potom v budoucnu někdy, až v podstatě dožijeme ten západ, tak potom bude možná tu socialistickou revoluci provést. Naopak bolševici částečně sami, částečně s přispěním takových jako postav, které nebyly úplně jejich postavy, jako byl třeba Lev Trockij před rokem 17, tak jsou vyzbrojeni úplně jinou teorií a říkají, no, vzhledem k tomu sociálnímu konfliktu a k tomu, že z největší pravděpodobnosti ruská buržoazie je příliš slabá, aby vedla demokratickou revoluci, že ji povede někdo jiný. Povede i jiná sociální třída, ta, která je nejsilnější, je nejkoncentrovanější, a to je proletariát, vzdor tomu, že je prostě ve velké menšině, ale v těch mocenských centrech důležitých dokáže vést roli, může hrát roli toho vedoucího aktéra. No a Trockij to pak reformuluje, říká, to je nové permanentní revoluce. Prostě přetáhnete historické období a provádíte buržoazní revoluci a převádíte do revoluce socialistické. No, co máš? Problému. Nicméně tohle teoretické vybavení, na rozdíl od všech ostatních stran, už to byly esneři nebo menšovici, tak vlastně tím se bolševici jako vymýkali. Oni říkali, až se masy dají do pohybu, tak ten pohyb bude tak zásadní, že my nemůžeme v tom okamžiku říct jako dost, jako jděte domů, ale že ten skok můžeme dokončit úspěšně. Jo? A únorová, znovu revoluce, podle toho, jak se to bude dočet, vlastně to znovu ušel ještě. Ještě jsem březnová revoluce, ten pojem jsem přišel před půl hodinou tady. Ano, no, je podle toho, jak se přepočítává kalendář. Stejně tak jsem nikdy neslyšel, když se podle revoluce. Teda ano, ale ta československá, je to hodně říjnová. Tak, že ta jakoby poprvý jakoby dal zapravdu bolševikům, protože znovu objevili Sověty a znovu ta dynamika, kterou znali revolucionáři z roku 1905, kdy Sověty poprvé vznikly, se najednou začíná opakovat a bolševici poprvé říkají, a to je ten okamžik, teď začíná nějaká tendence, no, která prostě podle nás vyústí k socialistickou revoluci a menšovici a další socialistické strany jsou prozatím vládě, který pokračuje válce, ty další příčiny už jsme o nich diskutovali. Takže tohle je jeden důležitý moment. A ten druhý důležitý moment je vlastně organizace té strany, která je vlastně do dneška velký debat, protože ta klasická liberální historiografie říká totalitní strana, ani ovládá všechno, jak řekl, tak bylo. A když se díváte na zápisy z ústředního výboru bolševiků, jako ještě během roku 17, ale zase jako úplně šílené debaty. Jak říkáte, tenhle pytel dlech nemohl přeci v životě jako něco dokázat. Tam hádají věci, které se neplní, že ti lidi různě jako protestují, odstupovat z těch funkcí. Jo, to má to nejužší vedení, které jako má být železné a sledřené. A přitom jako by tam probíhala obrovská debata. Ale té koncepci se vlastně odráží to, co oni považovali jako za klasický západní model. Jakože za stranu, která je hluboce zakořeněná na třídě a která třídu jako vede tady směr socialistické revoluce. A proto taky dbal na takové ty věci, jako že sociálním demokratem, když je tady komunistou, má být ten člověk, který jako opravdu jako má být tím lokálním vůdcem, že, v té svojí fabrice, v tom svém prostředí. Jo? Na rozdíl od koncepce širší, že, která vycházela z té ruské tradice těch různých vzdělávacích kroužků, které vylegaly poprvé vytvářeli to demokratické hnutí, nadělické hnutí obecně. A třetí poslední bod, který bych chtěl přispět do té debaty, je ta degenerace ruské revoluce, která je velmi úzce spjatá s proměnou materiální základy, s brutální občanskou válkou a s tím spojenou i proměnou vlastně bolševické strany na státostranu a na přijetí vojenských metod ve řízení strany a ve vojenské disciplíně. Za občanské války prostě nemůžete diskutovat. No. Občanská válka je buď my, nebo oni. To prostě je to nejbrutálnější střed, který společnost zná. A
přerod prostě, kdy jako ze strany, ve které ještě jako 14 dní před ozbrojeným povstáním někteří lidé jako veřejně říkají, že s takovým rozhodnutím nesouhlasí a se jim v podstatě nic nestane, že jo, jako je to, že dostanou vynadáno, tak se dostanete do strany, která si sama zakáže frakce, která si vlastně zakáže polemiku. A to potom má jako neskutečné důsledky. Ono se to jako táhlo velkou dobu. Dokonce potom i tajná policie dlouhou dobu nesměla zasahovat do stranických záležitostí. Až později ve 20. letech poprvé při výstavě potom organizuje takové jakoby teroristické útoky, sabotáže a pak to obviní právě jakoby opozičníky a později trockisty. Tak poprvé na jednom z těch případů je povoleno tajné policii zasáhnout a sebrat místní představitele bolševické strany. A to je jakoby kvalitativní zlom, že od té chvíle vlastně a se z toho režimu stává něco, co je pro vás tezí toho, co bylo v roce 1917 jako první. Znamená, je to propojení s mechanismama občanské války a s tím obrovským vypětím, který bylo potřeba, aby vypála kontrarevoluce, aby to pak vypadlo, tak v něm podle mě můžeme najít jako odpověď na otázku, proč jako došlo k takovému kvalitativnímu změnu. K takové kvalitativní změně. A vlastně je to důležité mít na paměti, protože když se mluví o bolševicích, tak to nejsou pořád ty samý. To je správně zmíněno, že střední výbor jakoby za Lenina a jako o pár let později jako vlastně je úplně jiný. Že? Tam jako Lenin zůstal nabalzamovaný jako mauzoleu, já zůstal stavět a pak všichni ostatní postupně, já v roce 1930 už nebo později vlastně. Tak vlastně tam z těch starých nenajdete nikdo. Já jsem to zase jenom jednu větu ještě, z těch členů, kteří byli členy teda ústředního výboru komunistické strany Ruska v bolševické strany v roce 1917-18, tak jediná Alexandra Koukleva zemřela v svý posteli. Je se přidala jako vlastně tolerovala ten stalinismus. No, já je to všechno, ono to je takový hodně osobní, protože naše Saša Udová, která má výsledky reportáže hrdinové kapitalistické práce, tak její jméno je podle ní z Alexandry Koukleovy. Tak. Já ještě, možná bych ještě to Honzu doplnila v jedné věci, co jsem taky zapomněla prostě v tom, jak jsem to kompresovala. A tam byl to vlastně v těch snahách vlastně diskutovat, jakou tu trajektorii se to Rusko má vlastně, potom sovětský Rusko vydat, tak tam ještě měl vlastně Lenin tu tezi o nejslabším článku imperialismu. To jsem zapomněla, bohužel, a to samozřejmě se týkalo té periferní pozice a vlastně toho konfliktu, vlastně té velké války, že jo, a on měl vlastně tuhletu tezi hned na začátku, že prostě Rusko je nejslabší článek toho imperialismu a proto teda tam ta revoluce byla. To jenom jako doplnění sama sebe, že jsem to prostě zapomněla. Bolševici jako jediní byli pro porážku vlastní země, že na začátku to bylo jako, než vysvětlili. Jo a pak ještě jedna věc, ta dynamika té občanské války určitě, ale já jako, to je otázka moje, jo, to jako nechci na to dát odpověď, a otázka je, do jaký míry ta občanská válka dokáže vysvětlit potom tu stalinskou dynamiku. Jo, to 30. léta, ty 40. let, čistky, to, co se dělo, do jaký míry jako je tam kontinuita nebo diskontinuita. Jo? To je docela, myslím si, zajímavý se. Na to teďka nechci dát odpověď, ale jako retoricky jenom, nebo inspirace pro nějaký zamyšlení. No, to mě připadá jako otázka vlastně, kdy to násilí začíná a kdy jsou ty momenty, kdy se buď v něm pokračuje, nebo se zhorší, nebo se nejinam, že? Ale to násilí začalo tou válkou šílenou, že? Plus v tom Rusku ještě hrála roli ta intervence, o které jsme se nezmínili. No, to nezmínili. Samozřejmě ještě intervence. Takže, jo. Já jsem rád, že to Honza odevřel, když jsem se připravoval na tu konferenci, co byla o Říjnové republice při slavnosti Halonovi, tak tam jsem si proto psal taky nějaký materiál, který jsem nakonec dokončil. A dvě otázky, to je právě ta
ten subjekt, ta revoluční strana, jak je vlastně, jak musí být, jak musí odpovídat těm podmínkám stávajícím a tomu cíli, který chce dosáhnout a tomu procesu, to je jedna věc, která se týká nás všech, hlavně teda po těch volbách, potom co bude minulý týden. A ta druhá otázka je, jak tato moc potom zdegenerovala, jak nakonec ty původně revolucionáře nebo jejich následovatele, jak to dotáhli teda i do toho roku 89 nebo těch 80. Ta degenerace té původní levicovosti. To jsem rád, že to je to Honza odevřel. A o tom bychom se velmi měli bavit, protože to je o tom, jak dosáhnout té společenské změny a jak ji udržet a nesplně věřit. Ale jedna ještě otázka bych přece na Veroniku měl. Tam jste hovořila o tom, o té národnostní a vlastně té třídní nebo té sociální, o tom třídním a sociálním sporu. Přitom, když ta republika, když to Sovětské Rusko vznikalo. A to se nás zase teď týká, protože spousta těch stran se najednou buší. My jsme Češi, my jsme Maďaři, my jsme Poláci, tam to jsou muslimové, to jsou islamisti, no prostě my jsme Katalánci, my jsme Skoti nebo co. Ale to zakrývá ty třídní a ty sociální problémy. Tak čem se tam můžeme poučit, jak to tam teda tehdy ta mladá sovětská moc řešila, že teda tomu Finsku dala tu svobodu a volnost, jak řešila zakarpatské, nebo ty zakavkazské republiky, jak tam odličil Lenin, toho stali na ty pohlavku, protože ho to tam dělal tvrdě. Proč si tam teda nechali při sobě tu Ukrajinu? V Krém to bylo okamžiku. Přeci jenom tam ta možnost tam byla, protože prostě někdo s tím přišel, takže tam stavěno si řekli, ano, musíme to, toto musíme, toto můžeme pustit, toto musíme podržet. Čili jaké jsou tam ty faktory, které na to mají vliv? Protože část těch faktorů je vždycky, řeknu, v absolutu hodnotě máme. Vždycky se říkalo, že jako ta socialistická revoluce bude v těch nejvyspělejších státech. A nakonec to se nastalo. Protože ta druhá vlast jsou poměrové vlastně hodnoty. Že něco je víc, něco je méně a to je to Rusko. Proto se to stalo na té periferii, protože tam ty poměrové hodnoty ty stavy byly daleko vyhrozenější než teda ve Spojených státech, v Anglii nebo ve Francii. Čili jsou to vždycky dvě skupiny těchto hodnot, které musíme porovnat, abychom věděli, kde vlastně jsme a co si můžeme dovolit. Díky. Teď už prosím jenom stručně, protože ten čas nám ubíhá překvapivě rychle, i když jsme měli spoustu. Krátce ještě, vy jste chtěl? Dvě poznámky, co se týče těch represí, tam by viděl příčinu nejen jako v té občanské válce, ale ve velmi komplikovaném vztahu k demokracii, tak jak ji známe prostě dneska, jak posuzujeme dnešní dnu. On ten komplikovaný vztah nejenom v Rusku, ale i v okolní zemí. Víme, že se emancipovaly ženy, že třeba za své volební právo, když to v Rusku, prostě v Sovětském svazu, když to volební právo bylo dříve jim dál. Zase na druhé straně to trošku souvisí jako s tím, že se tam budovala něco jako sovětová demokracie, ale bez určité ústavní ochrany opozice, co se potom zase projevovalo prostě v těch vnitřních sporech na 10. sjezdu, kdy byl zákaz frakční činnosti, kdy byly vylučování dělnická opozice, levá opozice a to právě souviselo s určitým, řekněme, institucionálním handicapem prostě ve vztahu k demokracii. Pak ještě, co kolega tady zmiňoval k tomu socialismu v jedné zemi, no, Lenin, myslím, že se to nedá až tak přesně říci, protože Lenin plédoval opravdu za tu světovou, přinejmenším evropskou revoluci a sám říkal, že pokud zvítězí revoluce v Německu, tak může klidně padnout v Sovětském svazu. Ale pokud nezvítězí, tak je třeba na to nějak reagovat a tu revoluci třeba uchovat. Ale to ještě neznamená propracovaný koncept revoluce v jedné zemi, kdy se počítalo s tím, že ta revoluce samotná se může proměnit, ale musí zůstat v tom Sovětském svazu. A proměna znamená Bucharová podpora pole, to znamená celá proměna právě jako tedy se té revoluce, že se bude bolšovazová účinnost.
A co jim mělo udržet jako v revolučním proudu je to, že vlastně ty, že ta vládní vrstva, nebo vlastně ta třída, která ten stát drží, už není buržoázie, ale je jako dělnictvo a rolnictvo a sovět. Takže to byla jediná skořápka, kde vlastně nominálně ten svaz mohl být revoluční, ale ten obsah už se velmi měnil. Pak už to jenom ten obsah. Když to není ještě počítal, tak to s tím výpadem. Děkuji. A poslední otázka tohoto panelu. Já jsem za háček, mám takový asi hloubý dotaz, ale možná souvisící s tím, o čem se to teďka mluvilo. Nakolik byla ruská občanská válka skutečně občanskou válkou? Já mám na závěsí kusí znalostí historie dojem, že proti zahraničním intervencím ruské občanské válce dnešní vliv Putinova Ruska na ukrajinskou občanskou válku zcela bledne. A nakolik té proměně strany a režimu sehrál roli právě stav obležení, protože třeba vidíme to jako neúplně zapakující motiv, kdy levicové režimy, pokud nejsou přímo rozdrceny, se ocitají v obležení a v tom obležení degenerují a staví se autoritativními. Teď se nám takto přetočíma hrubý režim Venezuela. Takže jak to bylo intervenci, nakolik sehrála právě ta intervence a to obležení Ruska roli v tom, co se dělo dál. Dobrá. Díky všem za podnětné připomínky, dotazy. Dám teď oběma našim vzácným referentům závěrečné slovo, kde by měli odpovědět i na to, co ještě zbývá. Přednost dám vám. Ale máte prostě prostor, co ještě nám říct. Nemám, co by jsem hovoril. Takže příště, až zase bude na Slovensku nějaké zepnutí. No, vy byste se mohl uchopit té otázky třídní národní, protože v tom případě ty Slovenské republiky rád i vlastně v těch vztazích Slovensko-Maďarsko to hrálo samozřejmě roli. Sam jste potom mluvili, to je jedno, tak jestli chcete... No, ale tak tam hrál tu rolu, že vlastně slovenský proletariat nepoznal slovenského buržuju, nepoznal ani českého buržuju, on poznal, jemu se to prostě spájalo s tím, že keď sa zbavia nadvlády Maďarov, zbavia sa vlastne aj nadvlády tej buržoázie. A tak isto to vlastne bolo aj... Dvojí kombinácie. Tak isto to vnímali aj Ukrajinci v tej dobe. Teda, že keď sa zbavia tej ruskej nadvlády, tak sa zbavia tej sociálnej nadvlády. No, k tomu národnímu versus střídnímu, která se nám pořád opakuje, a vlastně i ta bolševická revoluce, respektive ten režim potom to vlastně nebyl schopen nikdy vyřešit nějakým způsobem. Oni sice měli ideologii, která byla třídní, ale Sovětský svaz byl mnohonárodnostní stát, který musel brát národnostní rozdíly, etnické rozdíly a další v potaz. Víte, že to byla federace. Dodneška to federativní řízení, který vytvořil Sovětský svaz, funguje. Bohužel na něm teda mnoha problémy je postavena vlastně Ruská federace. A mimochodem, ne revoluce, teda ne ten krátký okamžik toho převratu a ta dynamika pozdější, nádherně ukázala zase bohužel návrat k tomu imperiálnímu divide impera, protože to, co ten bolševický režim, ne teda bolševická revoluce, ale ten režim, co přišel po té revoluci, co dělal, byly typicky imperiální kroky, které dělala Osmanská říše předtím, které dělala Carská říše, a to bylo rozdělování národů, přesouvání národů, genocidy národů a podobné věci, a to národní tam pořád měl. Nakonec víte, že ten režim padnul v 80. letech díky národní emancipaci zase na krajích toho. To znamená především teda v kavkazských republikách, v Kazachstánu byly obrovské problémy a později teda se začaly objevovat v tom takzvaně v tom ruském centru. To znamená Ukrajina, Bělorusko a další. Jo. V případě toho, ty Ukrajiny, tam jsem to naznačila, tam de facto to byl návrat k, jak to nazvat, no reakční ideologie, že jo? Protože oni se vrátili k velkoruskému nacionalismu. Když se podíváte na sovětské učebnice, já jsem psala disertaci na carské učebnice, a když se koukáte na ty sovětské, tak zjistíte, že okopčili velkoruskou koncepci dějin, kterou dneska má znova Putin, a tam je obrovská kontinuita. Oni nerozbili, oni tam dali třídy, oni tam věci dali, a když jste se podívali na starší dějiny, tak tam pořád prostě bylo soběraně rasistický zeml, že jo, Ukrajinci jsme ten jeden národ, že jo, měli prostě, to národní tam pořád bylo. Proč
někomu ho nechali, někoho pustili, někoho si zpátky vzali. Já si myslím, že to bohužel nemá revoluční podstatu. Ale že to, víte, Čadajev řekl, že Rusko nemá dějiny, Rusko má zeměpis. A to je strašně důležité pochopit i dnes, a bohužel se to neděje v mainstreamovém diskurzu, když o tom mluvíte, tak z vás udělají, že mluvíte Putina, nevím co. Musíte být schopni pochopit, jak Rusko vnímá prostor kolem sebe, jak Rusové vnímají ten prostor kolem sebe. Proto tehdy třeba Finsko, který bylo vždycky vnímáno tak jako, no máme ho, aby jsme se teda bránili to území, ale vlastně je divný a necháme si ho tam teda jako tu modernizační laboratoř. A tehdy se taky věřilo, teda Lenin zřejmě věřil, že tam ty Rudí v tom Finsku možná vyhrajou nakonec, že jo, tak jim dali tu samostatnost. Do Polska se snažili dělat invazi, že v rámci vývozu revoluce, to se nepovedlo. Ukrajinu už nepustili a na ty okrajiny v jižní, tam se samozřejmě jako velice rychle vrátili a docela zářečným způsobem, že už během 20. let, že Kavkazská republika, která vznikla po tomto rozdělení, střední Asie, návrat tam, že jo. Ne vždycky pozitivně, ale byly tam i pozitivní momenty, oni do značné míry, sovětský režim, myslím si, že má docela velkou zásluhu na tom, že tam není ten radikální islamismus v takovém rozbujení, že oni skutečně sekularizovali ty republiky asijský. Takže to vnímání prostorový, tam byla obrovská, tam je dodnes obrovská kontinuita. A například Ukrajina, kde teda ty bolševici stopku dali a dneska tam dal Putin stopku, to prostě je tak silná achillová pata toho vnímání toho prostoru, toho, kde je ta bezpečná linie, kdy nepřijde, aby nepřišla ta invaze, protože my mysleli pořád v těch invazí. A jak jsem naznačila to obležení, ta pevnost, ta pocit, že jsme sami, musíme to sami nějak podržet a všichni jsou proti nám, strašlivě tohleto prostorové myšlení bezpečnostní posiluje. Jo? Že, a samozřejmě negativně v rámci teda toho vnitřní dynamiky toho režimu. Takže, a byla to tradice, jak jsem říkala, oni měli pocit výlučnosti, dokonce jsem četla, že ta myšlenka toho Ruska jako ostrov pochází už z 16. století. První ruští myslitelé, prostě náboženští, především z pravoslavných klášterů, píšou o Rusy jako ostrovu. A vychází to z toho, že prostě se cítili jako vlastně solitéři, ta strašný trauma z toho dobytí ty Konstantinopole, že představte si, že jim jejich kulturní model je dobyt nějakým Osmany, že jo. Byl jejich kulturní model, to bylo jejich prostě místo, kam se celá ta Rus jako vždycky jako místo gravitace, kam se jako obraceli. A oni měli potom hrozně dlouho pocit toho, že jsme vlastně sami, pak to začali lakovat na ten panslavismus, jak víme, aby měli univerzálnější podstatu. No a bohužel teda ta skutečnost, že se světová revoluce nerealizovala, teď nebudem řešit proč, ta dynamika té obležené pevnosti tam určitě měla obrovský vliv. A má dneska na Putina, určitě. Oni myslí velice podobně a ten prostor bezpečnostní není toho prostoru. I skutečnost, že ruská kultura sama o sobě je atopická. To je kultura, která nemá hranice vlastně. Jo? Tam oni vlastně, hranice pro ně vznikají mocenskými tlaky jenom zvenku. Když se podíváte, jak se Rusko formovalo, tak oni mají pocit toho ruského světa, že nějaká hranice Ukrajiny nám nebude přece v tom bránit, nějaká formální hranice, když to bylo vždycky Rusko. Že? Pro ně to jako tak je. Nikdo nejsou schopni skončit. Tak. Asi budu končit, protože už asi přitáhneme. Můžeme pokračovat potom. Nic nebrání tomu pokračovat v kuloárech. Teď máme na to půl hodiny, nebo necelý. Tak v půl čtvrté bude pokračovat další panel. Prosím pěkně, kdo jste se ještě nepodepsali na listinu účastníků, tam před nastoupku, učiňte tak. Díky moc oběma. I vám.